na sobotní frekvenci Proglasu. Tento pořad připravilo Trans World Radio. Známá znělka zve k poslechu pořadu, který pro vás každý týden připravuje Trans World Radio. Dnes vás od mikrofonu zdraví a dobrý poslech přeje Kateřina Hodecová. Příběh, který vám dnes nabízím k poslechu, jsem natočila před pár týdny v Náchodě, kde jsem se setkala s člověkem, na němž mě okamžitě zaujal široký úsměv a po hodině natáčení také úžasná ochota neminout se v životě cíle. Snad vás jeho vyprávění potěší stejně jako mě. Začnu tím, že se jmenuji Pavel Staněk. Jak jsem se dostal k víře? Měl jsem tu velikánskou výhodu, nebo mám tu velikánskou výhodu, že jsem víru, abych to řekl v uvozovkách, nemusel hledat, ale byla mi předána rodiči. Protože rodiče byli hluboce věřící, byli to katolíci, takže jsem měl odmala jistotu a jasno, že prostě do kostela se chodí každou neděli, ve všední den taky, a že se musí modlit, a byla to velikánská otrava vždycky. Protože jsem musel do kostela, tam jsem dělal v hlavě všech, jako všichni děti, prostě vás na světě. Než mě vůbec ta víra poprvé políbila, což bylo v době, kdy k nám přišel nový pan farář. Ten k nám byl uklizen státní tajnou bezpečností do nedaleké vesnice, do Rtně v Podkrkonoší. A to byl člověk obdařený nesmírným intelektem. On byl za vlády komunistů Novotného a podobných ideologů, tak byl zavřený za svoje názory. Původně děkanem v Chrudimi, páter Vladimír Matějka, a za ním se právě sjížděla inteligence z celé České republiky, a to bylo úžasné. On jenom taková krátká vzpomínka, jako malý kluk jsem viděl, už jsem uměl číst, a viděl jsem ho, že on kázal z nějaké knihy, a pak jsem si to v zákristí tu knihu vzal a nepřečet jsem ani slovo, protože on z patra kázal z francouzské knihy, a stejně tak to měl s italskou a s německou, takže velikánský intelekt a nesmírně citlivý člověk. Dokonce si pamatuju, že jsem k oltáři přivedl několik mladých chlapců, spolužáků z rodiny komunistů, protože on dával za ministrování žvejkačky klukům, takže to bylo bezvadný. Horší bylo, když se potom zmínění hoši zmínili doma, kdeže to byly v neděli dopoledne. Takže to byly takový humorný začátky. Nicméně tady ten páter Vladimír Matějka má lví podíl na tom, že jsem vlastně začal přemýšlet o těch odlišnostech. Proč nemám být mladší spolužáky, proč mám mluvit slušně, proč mám chodit do kostela, proč se mám k holkám chovat pěkně a podobně. Takže v tomhletom období bych řekl, že člověk začíná nějak přemýšlet o těch věcech. 9., 10. rok asi, mě dáte za pravdu, nevím. Další velký milník bylo studium. Rozhodl jsem se pro studium konzervatoře v Pardubicích, protože v té době nebylo možné cestovat. Jestli jste snažila jste sama před rokem 89, nám soudruzi zavřeli hranice. A já jsem byl vždycky takový spíš do světa. Měl jsem chuť cestovat, poznat svět, a to bylo skutečně možné pouze s hudbou. A shodou okolností jsem hrál na housle, tak jsem se přihlásil na konzervatoř do Pardubic a tam jsem se dostal. A studoval jsem konzervatoř, nakonec ve hře na violu. Nicméně opět jsem měl veliké štěstí, protože stejně jako u nás byl uklízený farář, tak na takové provinční konzervatoři, tedy v Pardubicích v té době, bylo uklízeno spousta profesorů, kteří tam byli uklízené jednak z důvodu, že byli moc dobří, například Ivan Strauss tam učil v té době, Ladislav Kyselák, a jednak taky to byli lidi, kteří měli k víře velmi blízko. Takže těmi jsem byl formován. A spolužáci byli většinou věřící. Byl tam výborný kaplan, jezdilo se nahory, nikdo o tom nevěděl, bylo to takové tajné společenství, a tam jsem vlastně dostal. To byl ten pravý impuls. Tam jsem skutečně, asi to každý prožije tu konverzi, tak jsem poprvé cítil to boží volání. Dokonce jsem jeden čas, skutečně krátký čas, uvažoval o tom, že bych se věnoval službě, zcela službě Bohu, ale holky se mě líbily pořád, takže jsem to nechal jiným. Tam jsem si poprvé v těch 15 letech prožil svoje vnitřní obrácení,
A pravidelně jsem se modlil, skutečně mě to začalo bavit a všechno. Říkal jsem si, tak, teď jsem teda svatý a všechno. No, pán Bůh má neuvěřitelný smysl pro humor, jak si s námi pohrává a točí nás okolo toho bodu, tam, kam nás vlastně chce dostat. A mě přihrál do cesty moji současnou manželku, teď jsem řekl současnou, moji prostě manželku, s kterou jsme spolu už 28 roků. A poznal jsem ji shodou okolností dcera Varhaníka, takže jsme se vzali a víru spolu krásně prožíváme. Je to úžasné, jak se vlastně v tom doplňujeme, včetně našich dětí, modlíme se spolu a je to skutečně život krásný. Každému to doporučuji, pokud chce žít život v jednom manželství, tak bez víry těžko, protože se furt můžeme vracet na začátek. Tak to asi k mojí víře. Ale vrátím se k ty konzervatoři. Takže jsem dostudoval konzervatoř a dál už jsem potom nestudoval. Začal jsem v 5. ročníku, protože konzervatoř je na 6 roků. V 5. ročníku jsem už začal hrát. To jsme se vzali v 5. ročníku. Tenkrát byla taková doba, lidi se brali v 18, 19. A začal jsem vydělávat, začal jsem hrát v Hradecké filharmonii. Tenkrát ještě také už vojnou povinný, takže jsem absolvoval vojnu. A potom jsem se rozmýšlel, co dál, protože přece jenom i v tom Hradci to nebylo nějak moc o cestování. A tak jsem ještě spolu s kolegy přestoupil, nebo založili jsme vlastně první soukromý komorní orchestr, ten se jmenoval Bohemia v Hradci Králové. Tenkrát ten orchestr vedl Hynek Farkáč a mě to zcela naplňovalo. Byl jsem spokojený. Doma byla manželka. Bydleli jsme v Vertyni v Podkrkonoší. Já jsem jezdil hrát do Hradce, což je asi 45-50 kilometrů. A začali jsme jezdit po světě. A to bylo pěkné. Nicméně ten orchestr byl soukromý a byl trošku problém s finančním zajištěním. To, co je dneska stále a stále běžné. A totiž to, že ta kultura je silně podfinancovaná. Alespoň ta dobrá. Takže asi po roce a půl jsme začali přemýšlet, co dál. A naskytla se možnost jít samozřejmě do Prahy, kde byly větší možnosti. Takže ten orchestr přesídlil v jiném složení trošku do Prahy, kde ještě asi půl roku fungoval, ale nebylo to moc dobré. A zase jsem stál před otázkou, před takovým milníkem, co dál. Takže jsem začal hrát, respektive jsem se dostal do orchestru Virtuosity Praha v Praze, což v tehdejším 90. letech byl skutečně komorní orchestr jeden z nejlepších v České republice. A zase to vidím takový to hezky boží řízení, že člověk takhle z vesnice se dostal do takového orchestru. A bylo to zajímavé. Bylo to vlastně vržení do, že jsem byl z takový ty pohody vržený do najednou těžce profesionálního prostředí, kde se víra vůbec neprožívala, ale naopak tam šlo skutečně o výdělek. To znamená profesionalita, přijít připravený a jednou taková rychlost, než se dělalo doposavat. Samozřejmě podíval jsem se s tímhletím orchestrem po celém světě, od Japonska, Amerika, Rusko. Sjezdili jsme zkrátka celý svět. Ale vybralo se to samozřejmě svou daň. Protože člověk tady v té maximální profesionalitě jsem nemohl, zvlášť s tím dojížděním, to bylo 150 kilometrů a doma tu se nám rodil syn, tu druhý a pak do toho dcery ještě další, máme celkem 5 dětí, takže manželka na to na všechno byla sama. A začalo to kulminovat vlastně v roce 2005, to už skutečně jsem si plně uvědomoval, s manželkou jsme to řešili, co vlastně chceme od života. Hezký od ní bylo a je do dneška, že prosazovala přesto, že o tom nebyla vnitřně přesvědčená, že bychom se měli přestěhovat do Prahy tak, abych já si udržel svoji kariéru. To bylo pěkný, ona je taková, že by se mě v tom podřídila úplně maximálně. Samozřejmě, že jsem tohle to nechtěl, protože víte, jak to je s kariérou. Tady si povídáme o našich plánech a tam otevřu dveře a srazí mě auto je po plánech. To znamená, člověk musí plánovat, když už plánuje, tak s Hospodinem, protože jak se říká, chceš mi Pána Boha skutečně pobavit, tak mu řekni, co máš naplánovat i na zítřejší ráno. Tak tady jsem vděčný skutečně za tu víru, kterou jsem měl implantovanou od rodičů, protože bylo celkem jasno, že kariéra je sice bezvadná věc, když vás lidi poznávají, že pláce vás po ramenou, ale je to úplně o něčem jiným, život není o kariéře. Krom toho na Bohraší, který je odsud nedaleko u Červeného kostela, co jsme si postavili domeček a zahrádku, splnili jsme si sen žít v přírodě,
poblíž aglomerací, ale skutečně na hřebenu hor, takže jsme říkali tak, dobře. Tak zkusíme variantu, že budeme pracovat tady, já budu pracovat tady a teď co? Thank you.
Takže v roce 2005 jsem se takhle prohlížel, co by se tak asi dalo dělat. Tak samozřejmě základní umělecká škola, tenkrát Liduška, že bych učil. No. Všichni, kdo někdy hráli skutečně vrcholově, tak ví, že to není jednoduché učit. Není to jednoduché, zvlášť když máte takzvané postižené uši, postižené vemi, protože si uvědomte, že tady v téhle kapele nebo v těch vrcholných orchestrech skutečně člověk se dotkne těch nejlepších výkonů. Je standardem, že veškeré solisti, veškeré orchestry, veškeré sbory, tak slyšíte jen ty nejlepší a najednou spadnete o několik příček dolů, což není žádný druh píchy, to je prostě skutečně fyziologicky daný. Vy to prostě všechno slyšíte. A v tu chvíli máte najít ten profesionální systém, že vám to vadí. To znamená, vy tam to funguje tak u těch profiků, že řeknete, ale takhle to přece nemůžete. Dámy a pánové, takhle to přece nejde. To fys víš. A ono to je víš. Jdeš to tady s tím orchestrem, nebo s tím sborem, nebo s těma dětima, se to musíte všechno trpělivě naučit. A není na to, prostě je to jiná práce. A na tohle v tu chvíli jsem cítil, že nemám. Že skutečně nemám. Takže jsem hledal, samozřejmě nechal jsem si to jako poslední vrátka, kdybych nesehnal práci. Ale byl jsem postaven před zásadní otázku, kde sehnat finanční obnos takový, abych zajistil rodinu. A svěřili jsme to Pánu Bohu s tím, že nebudu mít námitek. Jakoukoliv práci. No a tady vidím ten úžasný boží humor. Takže jsem 30. prosince léta páně 2005 hrál s kvartetem Fockenfeldu koncert a 1. ledna 2006 jsem nastoupil jako strážní ve věznici Odolov. Takhle to dopadlo dobře. Nabídli tam takový peníze, který jsem si představoval, celkem dost volného času. Pravda, nepatrně jiná práce, ale je to zase, prosím vás, práce s lidmi to byla. Já jsem si říkal, no tak, pane bože, jestli tohle to mám dělat, mě to nevadí, mě to zkusíme to. Jsem doma, jsem uklopen rodinou, konečně mám čas na rodinu. A teď začalo tuze hezký období, že jsme si s manželkou na sebe zase začali zvykat. Protože jen tak pro ilustraci v roce 2005 já jsem byl doma 45 dnů. Z toho jsem něco balil, to znamená, nejdelší vlastně kus jsem byl od ledna do května jsem byl v Japonsku, pak jsme se vrátili, pak jsem letěl zase do Ameriky, mezi tím bylo hraní ještě v Praze, takže takhle jsem pendloval a tenkrát jsme měli doma 4 děti a dům, který ještě byl potřeba spoustu věcí dodělat, jako když máte dům, tak prostě pořád máte co dělat. No a teď jsem najednou dělal, takže jsem dělal, tam se dělá na 12-hodinové směny, takže 2 dny jsem byl v práci od 6 do 6, pak jsem byl den doma, šel jsem až na noc, druhý den na noc a 4 dny doma. Z toho ještě teda jedno takhle celý odpoledne, tak najednou jsem byl pořád doma. A teď jsem viděl, co ty práce tam na mě volá a všechno. A teďka za mnou přišli kamarádi z kostela a říkali, no tak Pavle, když už jsi teda doma, tak bychom tady mohli nějaký ten sbor, my tady něco dáváme dokupy, tak bys nám mohl pomoct. A to bylo přesně to, jak jsem o tom mluvil v té době, v tom roce 2006. Já jsem toho byl ještě plný, už jsem toho samozřejmě měl spoustu toho hraní. Měl jsem toho takzvaně plné zuby. Plný zuby, už jsem říkal ne. Pane Bože, díky, mám práci, uživíme rodinu. Vzal jsem ten svůj nástroj, tu svůj violu, takhle jsem to strčil na skříň a říkal jsem, no, když tak to prodáme, budou nějaký penízky kašlet na to. Takhle jsme zavřeli tu kapitolu a jeli jsme znova. A oni pořád chodili, že by to bylo dobrý, kdybych samozřejmě já znám podobenství o hřivnách, ale zase na druhou stranu jsem si říkal, žádnou křeč nemůžu dělat něco, co cítím, že bych nedělal dobře nebo dělal s vyloženou nechutí a jenom proto, že si to přeje někdo jiný. To buď bude vycházet ze mě, anebo to nebude vůbec. Oni musíme hrozně moc pochválit, protože oni zkoušeli nám vše, zpívali a všechno možné a naprosto bez mé pomoci. Já jsem je vždycky pochválil, to ano, ale šel jsem o to mílovými kroky, byl jsem rád, že se toho nemusím zúčastňovat. A samozřejmě, že se to rozkřiklo mezi kamarády, kteří učili po hudebkách, takže nabídky byly i do orchestrů a tak podobně, víte, abych si takzvaně zamuzicíroval. Ale lidi, kteří hrajou profesionálně, pořád tak vidí, že tohleto se těžko, skutečně těžko zvládá. Až tak do roku 2008 jsem skutečně byl přesvědčený o tom, že mě tohleto vůbec, že už to je za mnou, že jsem zkrátka byl muzikant a tečka.
Zajímavé je, měli jsme tady v Malých Svatoněvicích právě, kde je překrásný kostel Panny Marie Sedmiradostné. Letos tam měli 300. výročí jeho založení a ten kostel má nádhernou akustiku. A tam je farář, který má na starosti i farnost Srtyni. A ten docházel právě k nám do věznice jednou za čas. A byl to on, kdo mě seznámil s tamnějším vychovatelem ve věznici, s panem Hetflejšem, který tam měl dřevomodelářský kroužek. Měl, má pořád dřevomodelářský kroužek. A on nás seznámil, tam je to poměrně velká organizace, takže všichni ti lidé se tam, alespoň zpočátku jsem všichni ty lidi neznal. Takže nějaký vychovatel, kterého jsem potkával v podstatě nepravidelně a neměli jsme spolu ani tak nějakou společnou linii práce, takže jsem ani nevěděl, že existuje. O dřevomodelářském kroužku ani nemluvě. On nás seznámil, pan farář. A říkal, ten tě bude zajímat, protože oni tady opravují nějaký taky, dělají tady nějaký housle tady dělali. Já jsem si představil, jak ten vychovatel s odsouzenými, většinou s lidmi různých, různých vyznání, různé barvy pleti a různých jazyků dělají hudební nástroje. Připadlo mě to docela komický. A tak jsem se tam ze zvědavosti šel podívat. No, samozřejmě ty housle vypadaly, jak vypadaly, že jo, byla to velká legrace. Ale na druhou stranu jsem ocenil tu odvahu a pan vychovatel Hetflejš nelenil a říkal, samozřejmě on si myslel to, co si myslí všichni. Pokud řídíte auto, tak jejich logika spočívá v tom, že řídíte-li auto, tak víte přesně, jak funguje spalovací motor, to je přece jasný. A když ne, tak, no, tak jste špatný řidič. Přesně víte, jakým způsobem tam teče benzín nebo nafta, jak fungují válce, jaký tam jsou rozvodový řemeny a přesně taky všemu rozumíte, co jak opravit. Takže ze mě začal tahat rozumy ohledně tvorby hudebních nástrojů, ohledně stavby houslí. A teď začal mluvit, tenkrát jsem si myslel, že své vzdušné zámky, že s odsouzenýma se budou stavět hudební nástroje a opravovat a co by se všechno dalo a že by se do toho dala zamontovat organizace a že mám určitě spoustu kontaktů. Já jsem ho zastavil, řekl jsem mu, pane Hetflejš, já jsem rád, že to mám z krku. Teď teprve vidím, kolik restů mám doma vůči rodině a vůči všemu, co jsem všechno nestihl. Dejte mě s tím pokoj. Možná někdy, když budete potřebovat poradit, tak vám poradím, co bude vědět, ale jinak o stavbě husy toho mnoho nevím. Kontakty nějaké mám, ale myslím si, že pro vás by to bylo nepoužitelné. A on mě říkal, no tak bys mohl učit, začali jsme si týkat, to tak bývá, tak bys mohl tady učit odsouzený hrát na nástroje. A protože mě to už trošku bylo nepříjemné, tak jsem mu říkal, dobře, podmínil jsem to. Říkal jsem, dobře, tak já tady budu učit odsouzený hrát na housle, ale jenom v tom případě, že ty tady vyrobíš kompletní kvartet, to znamená od píky vyrobené housle, violu, violončelo a podobně. A tím jsem považoval celou věc za uzavřenou samozřejmě. Opět se musím sklonit před hospodinem, protože jeho smysl pro humor je neuvěřitelný. Neuvěřitelný. A teď přeskočím, prosím vás, o 12 roku a řeknu vám současný stav. Takže současný stav to je takový, že máme 150 opravených hudebních nástrojů, postavených čtyřnové housle, úplně od píky, prosím vás, nové. Ne repliky, nové, to znamená kus dřeva, všechno postavené na dvě violy a teď se dokončuje druhé violončelo. A co se týče toho hraní, tak pravidelně pořádám s kolegou, který mi pomáhá a s ostatními. Není to prosím vás moje zásluha, je to kolektivní práce, ale jsem pod tím podepsaný, takže 3x, 4x do roka pořádáme koncerty, hraju všude, kde se dá a zpívám se sborem. Takže je to opravdu pěkný, že si člověk řekne, tak pane Bože, už nikdy, děkuju ti, takhle to je odložený, zhruba takhle bych to viděl. Takže jestli jsem předtím hrával a měl jsem za to, že jsem hrál hodně, tak teď k tomu, mému bachaření je toho tak zhruba stejně, jako to bylo v té Praze, plus teda ještě, že se dělají noty a podobně. Tak je to takový kouzelný, víte? Thank you.
Vrátím se k roku 2006, kdy jsem teda nastoupil. Ten rok nějak uplynul. Kdo byl někdy v ozbrojených složkách, tak ví, že se musí studovat. Takže nějaké studování. Potom člověk musí pochopit nějakou tu mentalitu, tu retoriku, proč tam vlastně je důvody a teď potom pozoruje. A zjistil jsem, že ať děláte, co děláte, že to je vždycky je to stejný. Práce s lidmi. Nejhorší je práce s lidmi. A je to jedno, jestli ten člověk je na jedné straně nebo na druhé straně. Vždycky záleží na tom, jakým způsobem se člověk k lidem chová. Pak, když se ke všem lidem chová stejně a není to strojený, a myslím stejně, že v člověku vidí člověka, tak vždycky dojde až na konec cesty. Nemusí zůstat někde v půli cesty, nemusí s tím člověkem jít do konfliktu. To je takový můj poznatek a myslím si, že nejen můj. Co to znamená, abych tady nemluvil v nějakých oblacích? To znamená, že důležitý strašně je, co řeknete, jestli to, co říkáte, skutečně vychází z vás, jestli to skutečně vychází z Hospodina, jestli to skutečně vychází z podstaty věcí. Méně mluvit, více přemýšlet a více naslouchat. To je pořád stejný. Že? To znamená, když k vám někdo něco hovoří, když k vám někdo křičí, tak je strašně důležité, abyste v tu chvíli si uvědomil, že nejste středobodem, ale že ten, kdo stojí proti vám, že třeba daleko víc potřebuje naslouchat a pomoct. A to se mě tam skutečně osvědčilo, jak mezi nadřízenými, to znamená lidmi, kteří jsou v uniformě nebo na stejné úrovni, tak hlavně mezi komunikaci s těmi odsouzenými. Že skutečně, a ti si to řeknou velmi dobře, je velmi důležité, nesmírně důležité, jakým způsobem a co z vás vychází. To jsem si ověřil mnohokrát. A směřuji to právě k produkci té naší dílny. V roce 2007 začal pan Hetfleisch, samozřejmě, že jsme spolu si povídali a navštěvovali jsme se a podobně, a tak jsme se bavili o těch nástrojích, takže jsem začal pronikat trošku i do těch tajů stavby houslí a podobně. Samozřejmě, že jsem o tom něco věděl, ale úmyslně člověka to nezajímalo. Když jsem měl rozbitý nástroj, tak stejně jako s tím autem, když už jsem ho teda zmiňoval, tak auto dáte do opravny, tak stejně tak hudební nástroj. Nemáte čas se to někde učit na koleně, prostě ho dáte k houslaři. Shodou okolností, když jsem ještě hrával, ještě na konzervatoři, malinko se vrátím, tak v Chrudimi žil pan Ladislav Prokop, mistr houslař. Člověk nesmírně nadaný, skutečně ze slavného husarského rodu a postižený režimem. Soudruzi mu zabrali tenkrát. Za první republiky měl největší fungující firmu na prodej hously v České republice, což samozřejmě soudruhům bylo trnem v oku. Takže z něj udělali buržoazního příživníka, sebrali mu dřevo, nástroje, vilu, co vás napadne, prostě tak, jak oni to uměli. A tady ten člověk, který už je v pánu, tak má syna Jiřího. Jiřího, a ten žije tady v Náchodě. A on opravuje nástroje. Shodou okolností jsem se o něm dozvěděl, když jsem hrál v té Praze, tak jsem ho navštívil. Slovo dalo slovo, on měl radost, že znám tatínka, já měl radost, že vidím syna, protože ta podoba byla evidentní a i to vystupování k lidem, to je vzácný člověk. Před ním bych se nebál ničeho, skutečně ryzí vzácný člověk a ještě se vám pomalu omluví, že za tu úpravu chce nějaký peníze. Takovýhle lidi mám hrozně rád. Takže jsem za ním jezdíval, když jsem hrál v Praze, tak jsem za ním jezdil a on mě opravoval nástroj, opravoval jesmice a pěkně jsme si u toho povídali. A tak na tuhle tu zkušenost svoji jsem chtěl navázat. A říkal jsem si, když se nám tam objevily takové první zajímavé husličky na Vodolově, takže ho budu kontaktovat. Jestli by měl chuť prostě do úplně nové zkušenosti. A samozřejmě pan Jiří Prokop je člověk, který je skromný, komunikativní, řekl, ale jo, tak já bych tam teda přijel. Takhle pěkně tam to řekl. A přijel a vlastně tam jezdí do dneška čas od času a na něm skutečně z něj jsme čerpali nesmírně v té naší slavné dřevodílně Orolovský. Takže to byly první housličky, kdy on nám poradil, protože my jsme potřebovali jednak s materiálem poradit nástroje, co vás napadne, všechno o stavbě housli jsme potřebovali prostě poradit. On nám poskytl tu první pomocnou ruku a potom jsme šli cestou takových mírných experimentů, které jsou ostatně i dneska, do dneška jsou to samé experimenty.
Problémem tam byla, nebo je a bude jedna věc. My vždycky naučíme nějakého odsouzeného, jak se to dělá, a oni nám ho pak propustí. Takže nám tady běhají různě napravení houslaři a podobně a lakaři a dřevaři, truhláři, umělečtí a my pořád a pořád vlastně začínáme od píky, ale v tomto je právě krásné. Pak se u nás dozvěděla, máme tady školu na hudební nástroje v Lubech. A tam nám přijel pan houslař se na nás podívat. Moc se jim u nás líbilo. Přijeli na týden. Nechali nám spoustu materiálu, spoustu věcí, spoustu i takových školních nástrojů, takových desek. Důležitým bodem bylo, že věznice, která tomu zpočátku moc nepřála, protože logicky, víte, je to státní podnik vlastně, státem řízený, státem spravovaný a tak jako takový, nemůže vytvářet žádné zisky, to je vždycky problém. Takže tady na sebe vlastně naráželi a pořád naráží a budou narážet takové dva proudy, že my prostě ty nástroje nějakým způsobem musíme získávat. Je rozbité nástroje, aby se ty odsouzení měli na čem učit a zároveň s nimi nesmíme, ani nechceme, ale nesmíme s nimi nějak kšeftovat, takže my tím zásobujeme hudebky, popřípadě to může být dar a vlastně opravovat nástroje můžeme jenom firmám, státním subjektům anebo prostě spolkům, ale rozhodně ne soukromníkům. Takže tady se to tak trošku tluče, ale vždycky jsme se nějak spolu podařili domluvit. Vždycky s tou věznicí byl nějaký takzvaný konsenzus. Vždycky to nějak dopadlo. No. Ačkoliv kolega byl dvakrát vyšetřován vnitro nějakým gipsem, jestli se neobohacuje a podobně. To jsou takové ty už zase, protože není jenom hospodin, ale i ta druhá strana, tak to vždycky musí být. Občas se dozvíme, že jsme vlastně velmi dobře prosperující firmu na peníze, že se na tom obohacujeme. Je to velká legrace. Je to vždycky velká legrace. Tohle ty věci poslouchat. Nicméně, jak to tak bývá, prostě dobrý věci mají vždycky navrch, takže spousta věcí se podařila. Posloucháte relaci na sobotní frekvenci Proglasu a v ní vyprávění Pavla Staňka, hudebníka, který svou kariéru pověsil na hřebík, aby se po letech k hudbě oklikou vrátil. Co se týče toho mýho dirigování, tak já v první řadě musím říct, že nejsem žádný dirigent. Jak to slyšíte, tak jsem normálně bachař, který má za sebou zajímavou hudební minulost. No ale když jsem teda zakotvil zpátky na tom našem Bohrašíně, tak asi po těch dvou letech, tuším, že to bylo v tom roce 2007, už mě tak přestaly ty stavy vadit, že do Prahy a zase někam prostě poletíme a tohleto. Už jsem si tak nějak zvyknul na tady ten standard a přispěl k tomu i pan Hetfleisch, že jsem vlastně začal takzvaně fušovat, promiňte ten výraz, do jiných oborů. A pak jsem si říkal, pak už mě právě dostihly ty hřivny. Říkal jsem si, no, měl bych něco aspoň trošku, tak tam začnu zpívat třeba v tom sboru.
pomůžu jim při těch mších, když to je pěkný. Nemusím, samozřejmě, když byla z církevní sláva, tak jsem rád vždycky vzal housličky nebo violku, zahráli jsme něco, to se rozumí samo sebou, ale s tím zpíváním, tím jsem v podstatě byl taky nepolíbený. To máte, to není jenom zpívání, že jo? Já jsem si toho byl vědom, že to dirigování, co to obnáší, protože to není máte, že si stoupnete před ty lidi a máváte ruku a říkáte, děláte takzvaně machra, ukazujete, ne, to je hlavně o tom, že prostě ty noty seženete, nejsou to profesionálové, to znamená, vy ty noty seženete, musíte je mít v několika násobném provedení vícekrát, než je potřeba, protože ty lidi je pravidelně zapomínají, nemají je. A je to pořád práce, že to vlastně pořád začínáte od začátku. Je to jako hospodinová práce s námi, on pořád začíná s námi od začátku, pořád. A ty naše pokroky jsou tak trapně malé, že člověk si říká, to může vydržet opravdu jenom Bůh tyhle ty věci. Možná s tím máte jednu zkušenost. Takovou zkušenost mám já, že člověk, ať se snaží, jak se snaží, tak se pořád ten kolotoč vrací a jsou to tak nepatrné krůčky, které vás posouvají snad vpřed, že si člověk říká, že ten hospodin má svatou trpělivost s námi. Takže taková práce je dirigenta se sborem, amatérským sborem a s orchestrem. Je to pořád to samé. Já jsem tohle to nechtěl. To jsem měl na to moc pohrdlý, jsem si říkal, jo, půjdu si s nima zaspívat to, jo, ale tohle to dělat, to prostě to po mně přece nikdo nemůže chtít. Může. může chtít, samozřejmě člověku to nedá, protože má naučený spoustu postupů. Kamarádka, která tam zpívala v tom sboru, tak jsem se rozhodl, že jí pomůžem, že to budeme dělat spolu. No a ona měla další dítě, takže jak to tak bývá, každý je vždycky rád, když někdo převezme zodpovědnost. To je všude stejný. A zase jsem si uvědomil, že pokud o tom něco vím, tak už je to teďka skutečně už o těch hřivnách, že člověk se může spírat, ale do určitý míry pak už to prostě není v pořádku. Takže jsem říkal, nedá se nic dělat. Maminka zalomila rukama, protože přesně věděla, co jí bude čekat. Chudák, že to jsou noci u počítače, schánění not a tak podobně. Ale abych to zkrátil, prostě není na tom nic světoborného. Prostě na velké církevní slavnosti zpíváme v kostelíčku, ale protože jsem nechtěl jsem ten sbor směřovat jenom jako liturgický, jako jenom do kostela, protože už tak oslava Boží je velikánská už jenom tím, že se lidi sejdou a že se modlí. A ta hudba je jako dokreslení výborná, ale chtěl jsem a do dneška chci a cítím takový dluh, přitáhnout lidi zpátky, když už ne k víře, to je těžký, to je v věcích v rukou hospodina, ale dát jim alternativní pohled na ty naše krásné kostely a na to společenství tam, protože ať přijdete vy třeba do společenství, kde je spousta lidí, kteří stejně smýšlejí, stačí dva, vidíte, aspoň. A když takhle lidi, kteří jsou v uvozovkách nevěřící a jejich předkové postavili ve vsi krásný kostel, oni tam nejdou jenom z předsudku tam nejdou. Tak jsem si říkal, to by bylo dobře, kdyby ty lidi aspoň jednou za rok v hojným počtu skutečně do toho kostela přišli. Tečka. Žádný ideologický působení skrytý, nebo tady máte letáček. Ne, prostě skutečně tohleto. A ještě jsem si říkal, a pěkný by bylo, kdyby tam přišli z vlastní vůle a poslechli si teda u ty příležitosti nějakou pěknou hudbu. A tady si dovolím říct, že mě docela, že tyhle ty zkušenosti, které jsem měl na hodně, hodně vysoký úrovni z toho dřívějšího hraní, velmi, velmi pomáhají, protože spoustu věcí, které lidi, když se rozhodnou tohleto dělat a nehráli dřív nebo neměli tu zkušenost, tak si s tím musí projít. Že třeba koncert, když děláte pro lidi, tak by neměl trvat díl než hodinu. Že by to neměl být koncert, že začne v 8 a skončí v 9 a vy neklápnete pusou, otočíte se, odmáváte to. Že tam nejde ani, prosím vás, o tu profesionální úroveň, že pokud to není vyloženě průšvih, tak 95% lidí, kteří tam přijdou, to vůbec nevnímají vlastně, jakým způsobem to je provedený, ale co je provedený. A profesionální úroveň skutečně, jak jsem říkal, nesmí to být průšvih, ale je důležitý volba skladeb. Pokud někdo je takový fajnšmekr, že zná ty skladby, zná jejich původ, historii, tak si těžko bude poslechnout náš sbor. Jenom možná ze zvědavosti, když uvidí nějaký tituly, který se dávají třeba potom jenom výjimečně někde, ale pro nás to je taková výzva, ale nemůže od nás čekat takovou úroveň, aby si řekl panečku.
Ale dostaneme ocenění za snahu a ty lidi, kteří tam zpívají a hrajou, tomu dají úplně všechno maximum, což je klobouk dolů, to je úžasný. Ale jak říkám, neděláme to pro profesionální úroveň a děláme to tady z těch důvodů. Jednak ty lidi, co tam chodí, protože je to baví. Aspoň doufám. A jednak je to baví a naplňuje, protože několikrát do roka se vlastně můžou takhle prezentovat tu svoji večerní činnost a viděj, že to přináší plody. Samozřejmě máme před sebou spoustu, dalo by se dělat koncerty každou chvíli, to s tím by problém nebyl. Ale proto to neděláme. Proto děláme třeba 3-4 koncerty do roka plus ty liturgické slavnosti a i tak je to prostě maximum, čeho jsem tak nějak schopný, aby člověk ještě obstaral ostatní věci. Ale jednou z těch právě akcí je už snad už teďka tradiční vánoční koncert v Vrtyni v Podkrkonoší, dále pak velikonoční koncert v Malých Svatoňujících v Kostelíčku, no a pak po různu prostě příležitostně, jak si kdo se ozve a na podzim ještě taky podzimní koncert. Tak to jsou tyhle ty naše stěžejní činnosti a dařilo se nám, když jsme měli před prvním koncertem, tak jsme byli takový trošku nejistí, to víte, plagátování a všechno trošku, zapojili jsme do toho městečka, obce, to se mně líbilo. A od první chvíle jsem říkal, že to bude všechno vyloženě bez jakéhokoliv vstupného, to znamená vstupné je vždycky dobrovolné. A postavil jsem to ještě na té bázi, že jsem zval kamarády do orchestru. To znamená, že nemusím dlouze zkoušet s muzikanty. Děláme to v podstatě s muzikanty, takže díky jejich dobré vůli a nezišnosti, protože to musím zdůraznit, že oni přijedou z dalekých krajů, odehrajou koncert a zase odjedou. Například 25. prosince, takový pěkný datum, vidíte, nebo na Hod Boží velikonoční, taky úžasný. Kdyby mě takhle oslovovali v době, kdy jsem aktivně působil, tak asi vím, co bych jim odpověděl na to. Takže to je skutečně pěkné od nich. Orchestr tedy hraje vždycky na moc pěkný úrovni. Z toho mám radost, protože tam to je prostě postavený. No a ten sbor zpívá, jak stačí. A musím říct, že stačí pěkně. Když jsem se teďka prohrabával v těch notách, co mám doma, tu horu, strašnou horu nerozstříděných not, tak jsem k úžasu zjistil, co jsme všechno už odspívali. A úplně mě to byli až mě zamrazilo, jak je to pěkný. Jak je to, když si to člověk neuvědomí a řekne tomu Hospodinu, tak dobře, tvá vůle, ale trošku nám s tím taky musíš ale pomoct, tak je to skutečně pěkný. Překážky odpadávají, když má člověk tu trpělivost a ví, že to je ke ctě a chvále Boží, tak najednou nic není problém. A to je pěkný. Takovou s tím mám zkušenost. Takže moje ambice a naše ambice jsou úplně nulové. Prostě chceme tohleto udržet, aby se lidi přišli rádi zaspívat. Aby to trošku za něco stálo. A aby tam přišli potom do toho kostela lidi, kteří si to rádi poslechnou. A třeba se nad něčím zamyslejí, nebo to už nechám úplně na jiných rukou. Takže to je takhle ve zkratce můj profesionální a soukromý život, jak se z chudého vesnického synka stal ještě chudší dirigent. Thank you.
Mnoho hudebních skladatelů, alespoň z historie, bráno, nakolik mi moje chabé znalosti stačí, mi přijde, že byli věřící lidé. Jaké je podle vás vlastně to propojení duchovního světa, duchovního života právě s muzikou? Já si myslím, a nejenom já si to myslím, já jsem o tom přesvědčený, totiž když aktivně děláte hudbu, ať už jakoukoliv, nebo mi se vážně, každý člověk má rád hudbu jinou. Tak ta hudba ve vás v mozku spouští nějaké procesy. To je těžko měřitelné. Oni samozřejmě, když jsme jezdívali do toho Japonska, tak tam jsou v tom asi nejdál v tom měření vlivu na organismus. Ale myslím si, že jak to říkal Dvořák, Antonín Dvořák to říkal, že nám tady Pán Bůh nechal kousek nebe, to znamená, a to je právě ta hudba. To je úžasný prostředek k tomu, jak oslovit druhého člověka, který s vámi nezdílí třeba ani jazyk, ani subkulturu, nic. A hudba skutečně otvírá lidské srdce. Podívejte se, říkají vám něco paragvajské redukce? Jezuiti, Latinská Amerika. To bylo období vlastně misionářské, jezuiti v Latinské Americe, ty vlastně hudbou dobili celou Jižní Ameriku. Tenkrát indiánské kmeny, Guaraní se tuším, že jmenují, tak jezuiti tam založili celé prosperující kolonie, postavili kostely a indiáni vlastně obhospodařovali svou půdu a byli samostatně výděleční. Čím oni je získali? Čím oni je získali? Hudbou. Oni prostě přišli, neuměli jazyk nic. A oni hráli, protože to byli všestranně, nebo dodneska jsou všestranně vzdělaní lidé, takže oni umějí na hudební nástroje, tenkrát housle, hoboj, všechno. A ty lidi, ty indiáni to prostě vnímali. Stejně jako dnešní lidi vnímají hudbu. Málo jich vnímá vážnou hudbu k jejich vlastní škodě. A to je právě ono, že ta hudba ve vás něco zanechá. Něco, protože to není, je to něco nenásilného a je to skutečně, já si myslím, že to je prostě takový náznak, kousek toho nebe. Když si zaspíváte písničku, každý říká, já nerad zpívám. Proč člověk nerad zpívá? Že jo? Protože se jakmile zaspívá, jakmile začnete něco zpívat, tak se vlastně něčemu otvíráte. To je zajímavé. Zkusit si přečíst knížku, já nevím, nějaký text, který rád čtete, a pak si to zkusit zaspívat na nějaký známý nápev, já nevím, kočka leze dírou, cokoliv. A pozorovat se, jenom se u toho pozorovat, nic víc. Zkusit se oprostit od myšlenek a pozorovat se, co to s váma dělá. No a to je taky stejný, když se něco člověk modlí a pak když to zpívá, tak to jsou taky dva různé způsoby. Taky dva různé způsoby vylebení. Takže vlastně hudba si myslím, že je takový malý posudstatek ráje, který nám tady zůstal a který nám pomáhá prostě najít cestu zpátky. Co se týče, vy jste se mě ptala skladatelé věřící. Samozřejmě, že bych mohl říct, že spousta skladatelů nebyla věřících, nebo že to není podmíněné. Asi bych to viděl stejně jako vědci. Rozhodně ta hudba, stejně jako věda, neodporuje víře. Naopak je to prostě, všechno to směřuje zase k tomu svému počátku. A ta hudba je z toho nejkřiklavější, protože co chcete víc, jestli můžou nám tvrdit, že to jsou všechno legendy, že babylonská věž, že to je legenda, že jsme vznikli z opice a jsme z hluk buněk, tak budiš, může to všechno být z hluk buněk všechno. Ale kde se tady vzala ta hudba, která je internacionální, která je bezkonfliktní, která prostě, když zahrajete, když už jsem teda zmínil toho Dvořáka, tedy když zahrajete například jeho Tedeum, tak to prostě nepotřebujete k tomu překladatele. Symfonie taky prostě nepotřebujete překladatele, rozumíte tomu. Slyšíte tu hudbu, nějakým způsobem to s vámi pracuje, někoho to nadchne, někoho to odradí, ale prostě to něco s vámi udělá. Když vám budu číst v japonštině překlad Bible, tak
si myslím, že už za 5 minut budete přemýšlet o tom, jestli jste opravdu vypnula tu troubu doma, nebo nevypnula. Když vám pustím kousek japonské hudby, třeba současný, tak to ve vás prostě, budete o tom přemýšlet, co to je, proč to je, rozumím tomu, to je divný, ale budete myslet přímo na to, na tu hudbu. To je vlastnost hudby, že vás vtáhne do děje. A ještě jedna věc mě zajímá, totiž váš osobní vztah k Bohu skrze hudbu. Předpokládám, že ho umocňuje, ale uměl byste říct, jak nebo do jakých hloubek vás vede? Co vám to dává, propojení muziky a duchovního života? Manželka by řekla spíš, co to bere, ale to je těžko popsatelný zážitek. Já jsem tak hezky přesvědčený o tom, že Bůh existuje, že si nemyslím, že aspoň doufám, že si nemyslím, že bych někdy došel k závěru, že prostě Bůh neexistuje. A speciálně ta hudba v těch vrcholných, když jsme jezdili po tom světě a zpívali jsme a hráli jsme od autorů ty nejkrásnější díla Te Deum a různým vše, normální symfonie, tak tam prosím vás, to je tak, z toho to je tak čišící, tak příštící, to znamená, skutečně to byly, ale to byly niterní zážitky, které se těžko popisují. Jinak paradoxně v okamžiku, kdy dirigujete hudbu a přijedou vám profesionální muzikanti a teď máte před sebou nějaký těleso, zbor a podobně, tak v tu chvíli člověk se moc nemodlí. V tu chvíli člověk mává těma rukama nějakým způsobem a spíš si říká, protože ví, kde bota tlačí, tak si říká tak tady a tady a tady. A jinak, co se týče hudby, tak když si pustím hudbu, tak je to v podstatě, každý si pouští hudbu jinak. Já si pouštím hudbu, když mám úplný klid, to znamená nejradši v autě, a když jedu do práce nebo někam a jsem sám, tak si pustím hudbu, jakou chci, byť jen na krátkou dobu, a je to samé, jako když se modlím. Je to prostě vztah v tu chvíli. V tu chvíli cítím velmi silně Boží přítomnost a je mě dobře. To je asi všechno k tomu. Pořad na sobotní frekvenci Proglasu končí. Dnes jste poslouchali vyprávění Pavla Staňka, hudebníka a vězeňského dozorce v jednom. Záznam dnešního povídání najdete na webových stránkách Transvolt Rádia www.t2tvr.cz. Od mikrofonu se loučí a hezký den vám přeje Kateřina Hodecová. Naslyšenou.